Kuby nás snídá donut. Studený. No. Jak se těšíš na fotbal? Na zápas? Těšíš? Zmáknete, viď? Co, Sofie? Sofie dneska slaví svátek. Tato jde. No. Tak to Kubino, zmákni. No, nevím, uvidíme. Čau lidi, já vás vítám u dnešního vlogu. Dneska máme sobotu. Kluci už odjeli na zápas do Tupadel. Já jsem se teď vrátila z krámu. Dala jsem pro pečivo, naštěstí ještě měli. Takže je dobrý, jela jsem čas. A mám to na jednohubky. Chtěla jsem koupit nějaký celozrný. Ty nemají, že jo, takže jsem koupila normální. A se Sofí jsme zůstali doma a budeme chystat něco na tu oslavu. Takže nějaké jednohubky. Sofí chce samozřejmě tu vajíčkovou pomazánku a ještě budu dělat česnekovou sírovou. Takže jednohubky, pak slaný šneky a ty větrníčky máme, no a tak, no, nějaký prostě blbosti. Ježiš, kote, Sofí, kam jdeš, prosím tě? Co zatáhneš? Míček. No co, jdeš cvičit? Sofí už tady máme. Sofí si přitáhla míč na cvičení, takže Sofí dá si cvičit. No, já musím ještě tady poklidit celý barák, že se Sofí nepřizabije. A budeme dneska spolu vařit, připravovat, uklízet a tak. A Sofí si dá k snídani párek s houskou. Sofí, nech ten míč a pojď si pro to. Ať se taky najíš. No, najíme se, nasnídáme a začneme tady rychtovat, protože jinak to nestihnem. Vždycky takový burdel, to je hrozně. Pojď ty. Komediant, jo. Vlastně ti oslavy se nedožije. Sofí, já s tebou na pohotovost nepojedu, jo? To zapomeň. No, tak já jí to asi s ním. Komediant. V týdnu jsem byla nakupovat, protože jsem scháněla Sofii nějaký dárek k tomu svátku. A samozřejmě jsem tam koupila i něco sobě. Jsem si koupila pantofle, maně na ven, na nošení, když je hezky teplo. Jsem se i do Chorvatska. To je hrozně pohodlný. Já jsem nějaký takový si chtěla koupit, protože mám jenom sandály nebo žabky a takovýhle nemám žádný. Takže jsem tam sehnala. V Kiku je měli za 199. Takovýhle pantofle. Jsou gumový. A tohle je takový semišový. To je skvělý. Růžový. A takový, no, takový růžová, stará růžová. Hrozně pohodlný, už jsem je měla jednou na sobě, jak bylo hrozně teplo, takže se v nich fakt krásně chodí. Měli poslední. A můj velikost, takže paráda. Ještě si chci koupit nějaký takovýhle styl, akorát že jiný, aspoň dvojáky černý a tak. No a budu je nosit, je to paráda. Tady jsem si dala pytlík jahod, takže to si dám do mrazáku, abych měla na tu smutíčko, protože už mi jahody došly. Takže má. No a ještě tady máme pár jahod. A schválně si uhodnete, na co mám zrovna chuť. Na smutíčko. Takže já si udělám svůj oblíbený jahodovo, banánový. A ještě si tam dám jahodový kefíry. Na smutíčko to mám tady připravený. A jdeme mixovat. Smutíčko mám hotový. Je krásně hustý, protože v něm stojí brčko. A chutná skvěle, z čerstvých jahod, vynikající. Takže já si jdu dát. Sofie tady teď sedí na baru, veď? A moc ráda se zahraju. No jasně. A já tady mám připravený oběd. Budu dělat brambory zapečený s krutým masem, se smetanou v troubě. Chtěla jsem to dělat v týdnu, nakonec jsem to nedělala, takže to dělám dneska. Já už chci dělat pomazánky. Jo. Tak až dám maso s bramborama do trouby, tak jdeme na to, jo? Já už tady Sofii vařím vajíčka. První vrstu už mám hotovo, mám tam brambory posolený,
to krutí maso, tak tam dám ještě další brambory, tady mám ještě zbytek masa, zaliju to smetanou a dám to do trouby zapéct. Teď děláme ze Sofie česnekovou sírovou pomazánku, Sofie, než je to bude někde venku. Co je tohle? Česnek, majolka a sýr nastrouhaný. Pak budeme dělat tvojí vajíčko. Ale jak to, že to jím? Já to nejím nikdy. A česnekovou sírovou jíš taky. Jo, ale tohle nejím. Ježišmarja. Jo, tu majonezu jo, a když máš pochutkový salát, tak tam máš prosím tě taky. No. Tak to Sofie zamíchej a jdem se vrhnout na tu vajíčkovou. No, jestli z toho něco zbude. Ahoj, naši diváci, všechny vás zdravíme. Tady Kuba a Kuba, a.k.a. Podoláci. Ano. A tady prezident klubu, Podolská jízda. A tamhle vzadu Kuba junior. Fotbal do pátku ví jak, no? No tak jsme jeden vyhráli. Jednu remízu a jeden prohráli o jeden gol. Ale o foust, no a taky jsme měli trošku smůlu, protože jsme trefili dvakrát břemno, myslím, nebo... Já jsem trefil břemno no, a... jednou tyčku nějak, no na to se nehrajem, když jsi vyhrál, musíš dávat góly. A já jsem to... A my jsme... Zona... Kde je Kubo? Tak jdeme si dát něco dobrýho k obědu, protože nám trošku vyhládlo, Kuba má taky hlad, abych si dal nějakou polívku možná nebo něco, jak uvidíme, co tam dneska mají dobrýho, odpoledne je oslava a večer je hokej. Takže my vás zdravíme a dobrou chuť, jestli právě obědváte. Kuba měl chuť na polívku, tak si dal hovězí vývar s nějakou smaženou houstičkou a standardně řízek, protože dal dneska dva góly, tak mu úplně vyhládlo. Jo. Tak jsem zvědavý, jestli to sníš jako vždycky. Dobrou chuť. Kuba už se do toho pustil. Máš rád citron na řízek? Jo. Jo. Tak ti přeju dobrou chuť. A máš tady kečup ještě? Já jsem taky zvědavý. Polívku si sněl skoro celou, no. A já jsem si dal nudličky. Taky s ranolkama. Tak to ochutnáme. Jinak ne večer, ale chtěl jsem říct, že večer je hokej, ale odpoledne máme oslavu Sofie. Tak už se taky těšíme. Sofinka měla svátek, tak určitě bude nadšená z oslavy. A my budeme večer fandit. A vlastně ještě odpoledne nás čekají burgery. Tak to nevím, Kuba, jak to všechno dáme. Tak ahoj. Jsme doma. A jak jinak může být o víkendu, když mám volno, než je prší. Kubí vyndávat věci, šup. Jdeme, šup. Tak. Tady ale moc neprší. Dám si tašku. No a to jsme měli dělat nějaký oheň. Měli jsme s kamarádama něco naplánovaného a nedopadne to. A to budete dělat vevnitř? Nebudem. Kromě toho masa. Nebudem, Kubí, protože nám co? Prší. Zas celý víkend. Tak snad se udělá trošku hezky, aspoň na večer. A pondělí, úterý, středa, čtvrtek, pátek. Mhm. Abyste si nemysleli, že máme pořád tak naklizeno. Tak tady mě taky konečně jednou někdo vystřídal v těch domácích prasích. Jo. Ale že vy si jdete na oběd. My jsme byli na fotbale. No a když máš výkon, tak musíš mít nějaký příjem potravin. No. My se teď s kamerou půjdeme podívat do kuchyně, protože tam se něco děje. V kuchyni se taky něco děje. Pravděpodobně to vypadá na nějaký oběd. Já vím, Kubi, co mi chceš ukázat, ale já jsem chtěl ukázat také našim divákům, jak to tady je rozdělaný. Nevím vůbec, co to bude. Já vím, co to bude. To bude sírová pomazánka s česnekem, česnekovou sírová pomazánka. A tamhle v troubě se konečně mohlo začít něco dělat, protože dva troubové byly pryč celou dobu, takže mamka nemohla nic píct. A už se nám to tady chystá, no. A my, Kubo, my jsme chtěli jít na motorku a na koloběžku a nemůžem. A v pondělí přijde koloběžka a bude možná mokro. To naši diváci ještě neví. Ale to, co jim pak řekneme, až nám to přijde. Nebudem předbíhat. Já jdu dělat ještě Sofii oblíbenou pomazánku vajíčkovou. Sofii teď už dělá jednohubky, veď, maže?
Oni to nějak moc zdobit asi nebudeme, uvidíme ještě, ale moc nestíháme, takže uvidíme, jestli ještě stihnu udělat ty šneky. Jednohubky máme hotový, Sofie namazala, zdobili jsme jenom tak rajčetem, vej Sofie. Vajíčková to je. Turu ještě namazat. Ještě namažem vajíčkovou. Ne, to je česneková sýrová. Tady jsem připravila jenom dopetky, bramburky a ty oříšky. Ty namažeš tu vajíčkovou. No, už jdu. Tak a ještě ty větrníčky, no, uvidíme si ty šneky, no. Vůbec nestíhám, tak uvidíme. Ne, že to tady sníte, než přijdou. Babička s Jirou. Jasný? Oběd máme hotový. Tady jsem nandrala Sofii. Tak se rychle nají, veď, Sofí, pojď, tady sedíš. Kde je vajíčková pomazánka? Tě pak zas namažu. Tak, Sofí, dobrou chuť, nech si chutnat. Ježiši, co děláš, prosím tě. Co máte, že jsme tohle jídlo upeklo? Uvařila. Tak, uvařila. No, jasně, v troubě. Hele, já vím, že tohle miluješ, tak to hezky všechno směs, jo? A tak i Kuba večer. No, oni už obědvali. Oni už obědvali s tátou. V restauraci. A ty ne? Ne, já zaky ještě nejím. Tak my jdeme popřát Sofii. K svátku, hej Sofii. Sofinko, moje milá. Přeju ti hodně štěstí, hodně zdraví, hodně kamarádů, hodně jedniček. Hodně prostě všeho. Pusinku, mám ti rád. Tady máš dárek. A nebo na šo, ne? Tak na. Tak počkej, Sofie, ještě ti popřeji Kubina, pak se podíváš. Všechno nejlepší svátku, hodně zdraví, štěstí, hodně kamarádů, hodně kluků a jedniček. Hodně kluků. Ty nám kluků. Na tvář, nechci mít česnek. Ona nemá tam česnek. No jak se potřeba ležíš. Sofie, co jsi to dostala? Ukaž mi to. Koník. Ty jsi přála koníka, viď? Ukaž to překvapená, že to nevěděla. Ne, to nevěděla. Ne, ty jsi to viděla. A Sofie, co jsi dostala tamhle? Boty. Mm. 29. No tak doufám, že ti budou, Sofie. Už tak se jednou. Sofie, to máš do Chorvatska plavky. Dvojdílný. Sofie. Máš podprsenku. Ale máš tady na zapínání. Prsenku. No, tak co, dobrý? Jo. No. No jo, tak se koukni. No a za chvilku přijde babička s dědou. Vyď, Kubino. Sofie, jsem tady namazala tu vajíčkovou, ta už to tady snědla. Tak a já to jdu dělat. To je černý. No, černýho ještě nemáš. Černý. Nebo máš vlastně, ale jinýho. Máš růžky? Jo, v kuchyni. Tak občerstvení máme hotový, přichystaný. Já nejím cibulku. Teď si můžu dát ruhu. No a máme to jen tak lehce, takový prostě malý pohuštín ke kafi. Hej, Sofí. No, ukašaj s ním. Ne, kdovi. Tak jo. Jo, ona už to zase ožírá. To je hrozný s ní. Sněz je celé, jo, prosím tě, to je šunka. Hm. Tak a já si jdu uklidit do kuchyně, protože to mám zase bordel. Ahoj lidi, tak se odpoledne a dneska se mi naskytla taková skvělá příležitost. Chci vám ukázat startování starého traktoru, a teď přemýšlím vůbec, jak se jmenuje. Jmenuje se Robur něco. Je fakt staré, já vám ho takhle ukážu. Je fakt, tak jsem zvědavý, jestli to vůbec nastartujem. Tak se na to chci podívat, tak vydržte chvilku, já si to přepnu kameru. Tak je to asi nakřivo. Už to jede. Má taková rychlá akce. Já to nikdy neviděl takhle startovat, tak mě to zajímalo. A už to jede, no.
tady se sedí, no, na tom. Tak se zkusíme i kousek svíst, no. A je venku. No a kluci jedou za mnou, no. Tak se to povedlo, no tak to bylo rychlý. Tak nakonec jsem se dozvěděl, že kluci už to startovali včera. Že už to startovali včera, tak že to dneska chytlo jednoduše. Tak já si jdu taky se. Tak už jedeme, no. To je dost, taky Kubo, že stás někam vyvez. No, ty jsou ty holuby, no. Ale budeme mít dospety, tak se nebyli, se nebyli. A jdem. A teď pojede Kuba, no. Tak snad nás veze trošku. A už jede. Samozřejmě jsme na soukromém pozemku, ne na veřejné komunikaci. Možná z ní bude zemědělec, co já vím, no. Se to neúplně dobře natáčí, protože to tady s náma strašně skáče, takže... Já ho ukážu ještě zepředu. Zepředu jsi zaměla to. Ono to není tak jednoduchý, ten držet ten balans tady. Já jsem ti to říkal posledně, jak jsem to natáčel. Jo? Kubo, třeba budeš zemědělec. Oni teď furt stávkujou, tak... A my budeme makat a oni budou stávkovat. Jo, my budeme dřít. Co, líbí se ti to? Hele, místo tý krosky nekoupíme tohle. Tak už se vracíme pomalu zpátky z výšky. Já vám pak přečtu, co to je přesně za traktor. Je to nějaký starý robur, myslím. Myslím, že má 4 rychlosti a že tenhle ten motor se používal v ještěrkách dříve. Kluci už jedou a já musím pěšky, no. Takže je tam napsáno IFA. A ročník 1969, 12,5 kg, 17 koní, 2000 otáček, no. Motorwerk, no, vyrobeno v Německu, no. A jinak označení je tady Robur. Takže možná, že oni to znáte, možná jste někdo s ním jezdil, nebo ho máte třeba taky někdo doma. Kubu svezli, viď, Kubi, jaký to bylo? Dobrý. Dobrý. Bál ses trošku? Nebál ses? Ne? Vůbec? Bylo to fajn, ne? Tak to bylo naše odpoledne, no. Tak ahoj. My už máme po oslavě. Samík tady ještě zůstal. Si hraje se Sofí. Děti a v klidu, jo. Zajíko pod smyčurou. No a Sofí dostala peníze, takže celá nadšená samozřejmě, že si zase něco koupí. Tak, já to tady poklidím. A půjdu vyndat myčku, protože už se mi do mylo nádobí. No, takže děti si tady zahrajou fotbal, doufám, že mi něco zničí. Až zase nepohárají, jak je v jejich zvyku. No, tak a já to tady jdu poklidit. Jsem tady s dětma v pokojičku. Sofie byla nedávno zase tady u nás v krámě, viď? A něco jsem koupila. Sofie, ukážeš nám to? Dobře. Tak, dobře, tak ukaž. Nějakýho zajíce nebo králíka a ono to je takový, no co v tom je, Sofie? Nějaká mouka si říkala? No prostě nějakou takovou blbost. Kolik to stálo? Dáš mi to? Kolik to stálo? 45. 45, super. Tak a... Počkej! Na co? Skvělý. Já bych chtěla někoho pozdravit. Chtěla bych pozdravit nejlepší kámošku od Zuzky Marešový, Valentínku. Yeah! Vej, Sofie. Takže zdravíme Valentínku. Ahoj.
Co? Ne, to jsou moje klíče. Takže zdravíme Valentínku. Zuzka mi psala na Instagramu. Mami, on mi kopal do postele. Nechte to. My se pořád budou hádat. To je hrozný pro děti. Máme večer, za chvilku půjdu Sofii napustit vanu, protože chtěla, že ji napustím a my se jdeme loučit. Kubina tady na mobil kouká na nějaký videa z Chorvatska, jak se mi rozbil mobil a já jsem pak musela natáčet na jeho. Hrozný. A no. Úplně jsem si říkala, že si musíme zase pustit naše videa z Chorvatska, aby už jsme nasali takovou tu atmosféru. Ježiš, no super. A že už se tam hrozně těšíme do Chorvatska, viď, Kubino? Bude to paráda. No, jak jsem říkala, nebo nevím, jestli jsem to říkala, my jsme se pořád rozmýšleli, jestli pojedeme přes Maďarsko nebo Slovinsko. Chtěli jsme přes to Maďarsko, nakonec pojedeme zase stejně jako minulý rok přes Slovinsko, takže ještě hledáme, ježišmarja, Kubino. Ještě hledáme nějaké ubytování na tu jednu noc někde. Uvidíme si se ženem, protože už je zase docela pozdě. Nechali jsme to na poslední chvíli, tak uvidíme, co najdem. Už je vždycky přespáváme. No, Kubina má koncert. Tak a dnešní vlog dneska už končí. Bylo to fajn, jsem tady chystala to pohoštění. Kubina jezdil na tom na traktoru, veď, jaký to bylo? No, zápas si určitě taky užil, veď, zmokli jste. Mokli jste. Mokli do své kaše. No, tak. A my se uvidíme zase zítra. Asi, uvidím. Že budeme natáčet i v neděli. No a pak zase někdy, asi v týdnu. Tak se mějte všichni krásně a zase příště. Mějte se. Čau.